Ahoj, já vás vítám u dalšího víkendového videa. No a předem teda musím ještě doufám, že uvidíte tohle video dobře, protože venku se teda ženějí všichni čerti a vůbec nešlo natáčet, i když je jako popolední, tak prostě hrozná tma. Takže natáčím s umělým světlem. Chtěla jsem vám teda první úplně věc, kterou jsem vám chtěla říct a ukázat, tak je teda moje nová barva. Jak vidíte, myslím si, že to snad vidět je. Je to teda barva tady tato, nebo je to přeliv, Casting Creme Gloss 513, ledová pralinka. Takhle to vypadá. A jsem strašně spokojená, protože je to úplně nádherná, studená, hnědá barva, bez jakýchkoliv odlesků. Nejsem si úplně jistá, když takhle koukám na to video, jestli to tam nějaký odlesky neháže, ale říkám, já tady mám nad sebou jako žlutý světlo, takže jako je dost možný, že ta bílá je vyvážená jinak a že to bude třeba házet zlatý odlesky, ale ve skutečnosti je to fakt úplně krásná, studená, středně hnědá. A takže jestli někdo hledáte studenou, středně hnědou barvu, tak si kupte tady tu ledovou pralinku od Castingu, tu 513. No a co je teda předmětem dnešního víkendového videa? Já jsem si tady našla takovej tag, teď se mi to tady vyplo úplně. Takhle jsem se našla tady takovej tag a je to tag My First Time. Co to teda úplně jakoby otázky, kdy jste něco, cokoliv dělali poprvé? Tak já se hnedka na to vrhnu, protože jste mi psali, aby ty videa nebyly tak dlouhý. Já se, nebo teda někdo psal, že mu dlouhý vyhovují většina, někdo se psal, že chtějí kratší, že chcete kratší. Já se fakt snažím jako ty videa udělat co nejvíc stručný, ale někdy prostě, když těch produktů je hodně, tak už to víc urychlet nejde. Tak, first tweet, no tak první tweet na Twitteru, jo, to jsou teda ty otázky samozřejmě z amerického tagu nějakého, takže možná to pro nás nebude úplně jako aktuální. Každopádně první tweet, jaký byl, já jsem si založila Twitter někdy, abych řekla pravdu, asi s blogem, ale asi jsem tam dala nějaký odkaz na video, mám takový pocit. Moje první video na YouTube. No, tak já se teďko nejsem úplně jistá, jestli to moje první video na YouTube je, jak nasadit klip, nebo před a post clip in vlasy, anebo jestli je to návod na rybí cop. Nevím teda, který z těch videí jsem uploadovala jako první. Každopádně první, který jsem natočila, byl návod na rybí cop. A co mě teda úplně překvapuje do dneška nejvíc je to, že ten návod na ten rybí cop má asi 200 000 zhlídnutí a je to prostě video, který je za celou dobu úplně nejoblíbenější a přitom jako tam ani vůbec jako nemluvím a nic a je to prostě úplně moje první video, který jsem kde natočila, jo. Tak, první člověk, kterýho jsem sledoval na YouTube, no, to je, já vůbec nevím, já fakt jako ať přemýšlím, jak přemýšlím, tak mám takový pocit, že jako určitě to byla nějaká americká vlogerka, to je jasný úplně. A nevím, jestli to náhodou nebyla J Love Smack, že jsem objevila první, anebo Makeup Geek. Jednu tady z těch, nejsem si úplně jistá. Takže první profilový obrázek na Facebooku. Tyjo, já nevím, nějaká moje fotka. Do you still talk to your first love? No tak jestli ještě pořád mluvím se svojí první láskou. Ano, mluvím a dokonce jsme docela dobrý kamarádi. Co byl tvůj první alkoholický nápoj? Jo, tak můj první alkoholický nápoj si myslím, že byl rum s kolou. A úplně můj první jakoby tvrdší alkoholický nápoj v uvozovkách byla brospová a pamatuju si, že jsem se z ní tenkrát úplně strašně jako pozvracela, bylo z ní hrozně blbě a úplně ji nesnáším a od té doby jsem ji nikdy neměla a nemůžu tu broskvou vůbec ani cítit. Jaká byla tvá první práce? Má první práce? Tak to je teda docela těžký, ale já mám takový pocit, že to byla brigáda prodavačka v obchodě s oblečením. Jaké bylo tvé první auto? No tak moje první auto byl Favorit 136L. Bílej, po našich. Kdo byl první člověk, se kterým jsi textoval dnes? Nebo dneska posílal textovku. No tak já se přiznám, že já dneska jsem si snad ještě vůbec s nikým nepsala. Možná s kamarádkou, ale jsem se viděla osobně vlastně. S tou jsme se asi nepsali. Asi s nikým, dneska asi ještě s nikým. Já zase nejsem takový blázen, že bych pořád jako posílala SMSky, jo. Na koho prvního si dnes ráno myslela?
Na krtka. Dneska ráno jsem se zbudila a myslela jsem na krtka, že pro něj dojdu ke kotli, protože my ho necháváme spát na kotli a že si ho vezmu sebou dovnitř. Kdo byl tvůj učitel na prvním stupni? No tak já mám takový pocit, že úplně v první třídě to byla paní učitelka Váženová se jmenovala a to byla strašně úplně skvělá, byla hrozně hodná. A pamatuju si, že tenkrát nosila takovej ten účes, jako nosili v 80. letech fotbalisti. Tadyhle nahoře to vystříhaný a zadu takový ty další hlasy. A byla fakt úplně strašně úžasná, měla jsem jí hrozně ráda. Where did you go on your first ride on airplane? Kam jsi letěla? Tvoje první cesta letadlem. Tak moje první cesta letadlem byla do Bulharska. To byla druhá. Moje první cesta letadlem byla cesta práškovacím letadlem, když mě bylo asi, jestli mi bylo 10 let nebo tak nějak, a vím, že táta měl nějakýho známýho, který prostě lítal s práškovacíma letadlama nad Krkonošema. No a zařídil nám vlastně, aby se mohli s tím práškovacím letadlem vlastně vzlítnout, podívat se prostě na těch Krkonoších a práškovat tenkrát ty pole. Myslím, že teď už se to nedělá, ale dřív ještě to bylo za komunistů snad, jo. Takže ještě se práškovaly pole hodně. A takže teda tohle z toho, to jsme letěli tady tím letadlem. Vím, že s námi letěl ještě nějaký chlapeček s maminkou a ten se tam strašně jako pomlil, jo. Já vím, že jako špatně vůbec nebylo. A hrozně to bylo zvláštní, protože jak se to práškovací letadlo, kterému se říkalo, myslím, že Andula. Tak ono jak prostě, teď nevím, ale jestli to byla Andula nebo Čmelák, ale mám takový pocit, že Andula, no to je jedno. Ale to letadlo jak stoupalo prostě, nebo jak vyprázdňovalo ten prášek, tak stoupalo strašně nahoru, jo. Takže to bylo, byl tam strašný hluk, vůbec nic jsme neslyšeli, ale bylo to úžasný, to jako do toho mám zážitek, od toho. Z toho mám zážitek do dneška, tak. Kdo byl tvůj první nejlepší přítel a jestli spolu stále mluvíte? Ano, moje první nejlepší kamarádka Janička, když mě bylo asi 6 let, jsme se potkali, tak vlastně shodou okolností je teďko moje sousedka, takže je to úplně úžasný, takže mám nejlepší sousedku, jakou jsem si mohla přát. A jestli se dívá teďko na video, tak tím to jí samozřejmě zdravím. Tak, u koho jsi poprvé přespal mimo domov? No, to teda, ale jako vůbec nevím, protože já jsem přespala mimo domov určitě, když jsem jezdila na nějaký školy v přírodě a tak. A jestli se to bere jako v pozdějším věku, tak jsem potom přespala někdy u přítele na chalupě, nejspíš tehdejšího, ale jako já už nevím, jako kolik mi bylo, jestli mi bylo třeba 16, 17, jako mě naše moc nechtěla jako pouštět, no to bylo hrozný. Tak. What was the first thing you did this morning? Kterou první věc si udělala dnes ráno? No tak, jakou první věc jsem udělala? Otevřela jsem oči, šla jsem pro toho krtka a pak jsem, nevím, pak jsem si šla vyčistit zuby. Takže, na jaký první koncert si navštívila? Ježíš, tak ale to vám řeknu, protože to se asi budete smát. Já jsem v 15 letech, nebo možná ve 14 ještě, to mi bylo ještě 14, jsem navštívila Megadance Festival, to tenkrát strašně, že jo, v 90. letech frčelo techno a tady tyhle si prostě dance muzika v 90. to určitě znáte, prostě to byla úplně úžasná hudba. Hrálo to všude, na diskotékách a tak, takže to se mi líbilo a navštívila jsem tenhle ten Megadance Festival a vím, že tam zpíval DJ Bobo, to byl jako hlavní prostě hvězda programu a strašně se mi to tenkrát líbilo, byla jsem z toho strašně odvařená. Akorát se mi stalo to, že jsem se tam po někom napila prostě z flašky, protože jsme tam byli hrozně namačkaný, měli jsme hroznou žízeň a pak jsem z toho měla mononukleózu, takže to bylo docela jako špatný. Ale jestli jste někdo z vás byl taky na tom Megadance festivalu, tak určitě dejte palec nahoru pro tohle video, protože já si myslím, že někdo z vás, prostě starších ročníků, co jsem já, si to určitě musí pamatovat. První zlomená kost. Tak já jsem úplně skrz na skrz nic zlomenýho neměla. Ale měla jsem nalomený tadyhle kousíček za zápěstím na pravý ruce. A to mi zlomil brácha, když jsme doma lezli přes křesla. Já jsem z toho křesla spadla tak blbě, že jsem si prostě naštípla ruku, jo. Takže to bylo, mimochodem včera jsem dělala bramboračku a krájela jsem cibuli do bramboračky a málem jsem si rozřízla prst, až se mi to zastavilo onehet. Když jsem si myslela, že pojedeme na šití a nakonec jsem to stáhla, takže to taky nic moc nebylo příjemného. První piercing.
No tak já teda mám propíchnutý jenom uši, takže to mi nechali propíchnout samozřejmě naši, když jsem byla malinká. No a potom jsem se nechávala, když už jsem byla starší, tak pupík, nic jiného nemám. První cizí země, kterou jsem navštívila, to já nevím, asi Maďarsko. Já vím, že když jsme byli malí, tak jsme jezdili s našima do Maďarska vlakem vždycky do lázní. Tak by to mohlo být možná Maďarsko, ale jako nejsem si úplně jistá, fakt nevím. První film, který jsi viděla, no tak to si vůbec nepamatuju, to se strašně omlouvám, ale to jsem fakt, to prostě, to nevím, to byla 100% nějaká jakoby pohádka celovečerní, nevím. When you was first detention. Detention, to já teda nevím, co to je, jo, ale... Jestli jsem byla někdy asi zadržená nebo tak něco, tak to jsem nebyla nikdy. Jaká byla nebo kdo byla tvoje první spolubydlící, tak já jsem byla potom až na vožce na koleji, jinak na vejšce jsem nebyla, na gymplu taky ne. Takže moje, a potom už jsem bydlela sama, takže moje první spolubydlící byla kamarádka Pavla, se kterou jsem se seznámila na vožce a ta nevím, jestli ta se občas prý taky na videa kouká. Bydlí teďko v zahraničí, takže tímto jí taky posílám pozdrav a zdravím jí. Kdyby se mohla mít jedno přání, jaké by to bylo? To je zase prostě asi, abych byla zdravá já a celá rodina, to je takový to první, co mě napadne. Jaký byl první sport, který jsi provozovala? No tak já mám takový pocit, že to byl tanec. Já když jsem byla na základce, tak jsem chodila na nějaký moderní tance, takže jsem tancovala, jak byly tenkrát takový ty různý taneční skupiny a tak, tak jsem chodila na jedné takový taneční skupiny. Jakou první věc uděláš, když přijdeš domů? Tak první věc, kterou udělám, když přijdu domů, je, že se slíknu a pak si umaju ruce. Nevím jak vy, ale to je opravdu první věc, kterou já dělám, že se slíknu, umaju si ruce a hlavně se sundám prstýnky, protože to úplně nesnáším a jdu se převlíknout do tepláků a do domácího, protože já hrozně nemám ráda chodit v oblečení, v kterým chodím venku, třeba v šatech nebo v džínách, že bych pak měla v tom sedět doma. Kdy byl tvůj první polibek? No tak můj první polibek, to už je poslední otázka, jestli se tím myslí první polibek jako úplně, tak to byl možná nějaký, nevím, ve školce, když jsem byla malá. Ale jestli se tím myslí první opravdický polibek, tak ten mám takový pocit, že byl ve 13 nebo ve 14 letech a... Ale já už se to úplně taky nepamatuju. protože ono už je to strašně dávno, že jo? Mně už je přes 30, takže tady to jsou takové věci, které fakt jako už si úplně nepamatuju. Tak jo, tak já doufám, že se vám tenhle ten tak líbil. Určitě mi napište, jaký jsou vaše první věci, které jsou první zážitky, které si pamatujete vy. Mějte krásný víkend, hezkou neděli a čau!